Tak, můžete se podívat. Tohle je můj speciální stroj, ale o tom v tomhle videu nebudeme mluvit a přejdeme přímo k věci. Takže ukážem vám, co je to jablko. Ukážem vám, co je jablko. Tak, tu mám tanéž a na něm jsou položené mesáčiky jablka. No, tak tu můžete vidět, tohle se nazývá jablko. Tohle to se nazývá jablko. On to tak nebliká na oranžovou. To len kamera tak bliká. No, tak vidíte, tak je to jablko, je to jedlé ovocí, může to být farby zelené, červené, žluté, žlutozelené, červeno-žluté, zeleno-žluté, zeleno-žluté, zeleno-červené. Tak také farby může mít tohleto jablko, tohle má farbu zelenou, tohleto si nevšímejte. Má to šupku, vnitř to je kyslé a je to chutný. No, tak to je zatím z tohoto videa všechno. No, to je všechno. Tak na závěr vám ukážu tenhle strůj. Tak majte se, uvidíme se u dalšího videa. Ahojte.